Byla doba, kdy každé malé dítě snilo o tom, že ho potká a že s ním zažije nějaké to správné dobrodružství. Někdy byl jen malou figurkou, jindy zase vysokým usměvavým mužem, jehož znakem se stal bílý karafiát v klopě a kouzelná buřinka, která při správné kombinaci poklepu prsty dokázala splnit jakékoliv přání. I když vůbec nemluvil, každý kluk a holka znali jeho jméno. Pan Tau. A když se řekne pan Tau, všem se hned vybaví obličej jeho představitele Oty Šimánka. Přestože se za svoji bohatou hereckou kariéru objevil v několika desítkách snímků, pro všechny diváky již navždy zůstane kamarádským kouzelníkem, který dokázal proměnit obyčejný život v pohádkový. Zatímco jiným hercům podobné zaškatulkování vždy vadilo, Šimánek si na něj nikdy nestěžoval. Naopak, svoji postavu měl rád a ještě si utahoval ze svých kolegů, jak moc to má snadné a kolik času ušetří, když se nemusí učit text. Otovi rodiče narození potomka očekávali s velkými obavami. Jejich první dítě totiž zemřelo a druhé se narodilo předčasně. Tak nějak podvědomně tušili, že ani na potřetí se nebude jednat o obyčejný porod. No a nemýlili se. Maminka byla zrovna na nákupech v Třešti, když se ozvali předporodní bolesti. Zaběhla tedy do nejbližší lékárny a syna tam porodila rovnou na pultě. Naštěstí byl zdravý jako řípa. Bylo 28. dubna roku 1925 a na svět se poprvé usmál jeden z našich nejlepších mimů. Rodina několik let bydlela v nedalekých stajištích vzdálených pár kilometrů od Jihlavy. Když bylo chlapci 5 let, odstěhovala se rodina za prací do hlavního města. Tatínek tu začal pracovat jako vrátný v továrně a maminka dělala pomocnici v domácnosti. Oto byl od malička velmi pohybově nadaný a hned jak mohl, začal se objevovat v ochotnických divadelních představeních. Přestože mu bylo jasné, že se chce stát hercem, vyučil se nejdříve elektromechanikem v karlínském závodě Tesla. Již během školy vystupoval v pražské dělnické besedě a za války založil vlastní divadlo mladých pionýrů. Po skončení války pak nastoupil do divadla 5. května, kde padl do oka populárnímu Jindřichu Plachtovi. Ten si ho vzal pod svoje křídla a společně cestovali republikou pod hlavičkou jeho divadla pod Plachtou. Poté Šimánek vystřídal několik divadel. Mimo jiné působil 7 let ve Zlíně. Nikde ale jeho pohybové nadání neuměli naplno využít. To se stalo až v okamžiku, kdy nastoupil do ostravského divadla, které bylo v té době mnohem progresivnější než ostatní československé scény. A právě tady si hercova talentu všimla dramaturgyně Helena Šimáčková. Pravidelně ho chodila sledovat na většinu představení a přemýšlela, jak by jeho mimiku a pohyblivost dokázala využít. A pak jí to došlo. Zavolala svému příteli, spisovateli Františkovi Kožíkovi, zda by pro divadlo neupravil svůj román Největší z pěrotů. Ten vyprávěl životní osudy francouzského mima Jeana Gaspara de Bourgoisa a ve své době byl ohromným bestsellerem. Ten souhlasil a vzniklo jedno z nejvýznamnějších Šimánkových představení, které mu vlastně pomohlo i k jeho nejslavnější roli. V roce 1958 se pak herec vrátil do Prahy, kde nastoupil do městských divadel pražských, ve kterých vydržel až do roku 1990. Thank you.
Prosil bych 1,20 m kvalitního lana a 2-3 skoby, co by dobře vlezly do zdi. Až ráno začnou koncertovat drozdi, zapláče hořce jedna zrádná pana. Prosil bych 1,20 m kvalitního lana a 1 věnec stuhou na škrobenou stuhu. Na stuhu nápis nechtěl žádnou druhou, stačí, že jedna zradila ho pana. Tedy ten věnec stuhu a kus lana, a nebalte to, slečno, za nejbližším rohem. Dám světu rázně jednou provždy s Bohem. Pro Boha, slečno, vy jste uplakaná. Neplačte, slečno, tím to bude těžší. To je mi líto, vždyť to není vaše vina. Přestaňte, slečno, vy jste jistě jiná. Vy nejste z těch, pro něž se člověk věší. Vám to, slečno, vůbec někdy někdo řekl, že máte oči, co by nedovedli zradit. Promiňte, slečno, nebude vám vadit, kdybych si na chviličku u vás klekl. Víte co, slečno, schovejte ten provaz a naschledanou, rozhodně ne s Bohem. Prosil bych křídu za nejbližším rohem. Napíšu na zeď, že chci žít, žít, žít jen pro vás. Na divadle se proslavil hlavně svým minimalistickým herectvím, které často vedlo k tragikomickým rolím. A to převážně díky jeho skvělé pohyblivosti a zálibě v pantomimě, kdy dokázal jakoukoliv emoci či pocity zahrát přesně mířeným a přesto jednoduchým gestem. To, co fungovalo na divadelních prknech, ale nevyhovovalo úplně filmovým režisérům. Ti tak herci nabízeli po většinou jeho života jen vedlejší role, které sice skvěle zapadaly do celkového vyznění snímku, ale Šimánkovi nenabízeli příliš velký prostor. Jemu to nikdy nevadilo a každé nabídnuté postavy se zhostil s chutí a elánem sobě vlastním. Objevil se tak v mnoha úspěšných filmech, inscenacích a televizních seriálech, jakými byly například Chobotničky z druhého patra, Zítra vstanu a opařím se čajem, Tři oříšky pro Popelku, anebo v legendárních Světácích režiséra Zdeňka Podskalského. Vše se ale změnilo v polovině 60. let. Byla to doba celkového uvolňování, kdy komunistická strana dokázala nad leda s čím přimhouřit oko. A právě díky tomu se do Prahy dostal i italský producent Carlo Ponti, který si zde domluvil schůzku s režisérem Jindřichem Polákem. Původně se s ním chtěl domluvit na možném remakeu jeho snímku Strašná žena z roku 1965. Pokud vám název filmu nic neříká, nemusíte se bát, že byste přišli o něco výjimečného. Tedy pokud nejste zarytými milovníky ledních reví, potom by vás tenhle sled scének a písní spojených motivem žárlivého manžela, který si svoji manželku začne představovat, jak dělá vše na bruslích, mohl možná i bavit. Ponty ho nakonec ale zaujal jiný Polákův projekt, kterým byla série televizních filmů s postavou klauna Ferdinanda. Okamžitě mu nabídl spolupráci pod podmínkou, že mu dodá podobně populární postavičku. Režisér se okamžitě chopil šance a společně se scénaristou Miroslavem Macourkem vytvořili postavu kouzelného gentlemana, kterého pojmenovali podle písmene řecké abecedy pan Tau. Polák okamžitě věděl, že je to role přímo ušitá pro Otto Šimánka, neboť sám byl velkým fanouškem jeho představení Poslední z Pierrotů. Výsledný téměř půlhodinový snímek
se v mnohém od seriálu lišil. Měl blíže ke klauniádě a němé grotesce. Ponty byl však nadšený a projevil zájem o další epizody. Jedinou jeho podmínkou bylo, že se každý díl bude odehrávat v jiném městě a Tau se tak dostane na téměř všechny dostupné kontinenty. Producentův záměr byl jasný. Chtěl projekt, který by si zamilovali děti po celém světě. Jenže to se nelíbilo Polákovi, který neměl zájem o cestování a chtěl vše dotočit v Praze. A tak celý projekt na nějakou dobu usnul. Nakonec zachránil delegát německé televizní stanice Mintefering. Ten dorazil do Prahy a v archívech Československé televize hledal vhodné pořady, které by mohl využít v dětském vysílání. Příběhy pana Tau ho natolik nadchly, že okamžitě kontaktoval své nadřízené a během několika týdnů ležela na barandovských ateliérech objednávka na 7 prvních epizod. Producenti již během natáčení věděli, že mají v rukách klenot, který budou dětští diváci milovat. A tak do jinak uzavřené série přidávali další a další díly. Zatímco první sezóna kultovního seriálu v Německu běžela rovnou v televizi, u nás šly jednotlivé epizody nejdříve do kin, kde se promítaly jako součást víkendových dětských pásem. Z Oto Šimánka se stala hvězda. Svoji životní roli tajemného pána s buřinkou si zopakoval v 33 dílech televizního seriálu a k ním ještě přidal 3 celovečerní snímky. Poplach v oblacích, Od zítřka nečaruji a závěrečné rozloučení s prostým názvem Pan Tau z roku 1988. V něm si dokonce zahrál dvojroli a celé natáčení si nesmírně užíval i přes zdravotní problémy, které se u něj začaly objevovat a které on ignoroval. Dělal to tak celý život. Na preventivní prohlídky by ho člověk nedostal ani párem volů. Lékaře
zvolil navštívit jen v okamžiku, kdy mu opravdu bylo natolik špatně, že nedokázal vystupovat na pódiu. Jeho první životní láskou se stala tehdy 15-letá Hermína Jarešová. Tu poznal v dobách, kdy účinkoval v Dělnickém divadle. A protože spolu trávili většinou volného času, nakonec mezi nimi přeskočila jiskra. Zamilovaný Šimánek byl mužem pevných zásad a tak poté, co dívku připravil o panenství, se rozhodl, že si ji vezme za ženu. Oblekl se do svých nejlepších šatů a vypravil se za jejím otcem. Ten si hercovo vyznání vyslechl a svatbu mu rozmluvil s tím, ať se vrátí, až bude plnoletý. Možná, že se jen domníval, že si to celé zamilovaný chlapec rozmyslí, ale tak se nestalo. Herec si Hermínu nakonec vzal za ženu a prožili spolu nádherných téměř 30 let, během kterých se jim narodila dcera Alexandra. Ta byla vedle radosti i důvodem velkých rodinných hádek. Ve svých 16 letech se totiž zamilovala a otěhotněla. I přes nesouhlas tatínka se rozhodla odejít ze školy a věnovat svůj čas dítěti. Šimánek to nesl velmi špatně a v rodině docházelo k mnoha vypjatým a nepříjemným situacím. Ty nakonec vyvrcholily tím, že Alexandra odešla z domova a s otcem několik let nepromluvila ani slovo. Pro herce to bylo náročné období, neboť jen několik měsíců po téhle události lékaři jeho manželce diagnostikovali rakovinu, které nakonec podlehla. A protože se doma necítil dobře, o to více pracoval. V divadle, kterému vždy dával přednost před filmem, šel doslova z představení do představení a u toho zvládal natáčet i několik snímků ročně. Štěstí se na něj ale přece jenom usmálo a do cesty mu postavilo kostýmní návrhářku a scénografku Ludmilu Muchovou. A právě ta se stala jeho další partnerkou, která s ním sdílela všechno štěstí i neštěstí až do konce jeho života. Doktor Jukajda? Polední přestávka. Trháme až od 2. Je to vaše peněženka? No ne. No drahý... Příteli, kde jste ji našel? Je tady dole před domem, teda před střediskem, že? Je to všecko? Všecko. Poctivému nálezci přináleží poctivá odměna. Ne, to vyloučeno, to byste mě urazil. No, tak tedy aspoň stopečku gruziňáč. Ne, děkuju, ne, opravdu děkuju, já nesmím. Co pak játra? Trabant. Auta ta nás připraví o spoustu rozkoší, jako ledviny a játra. Čím bych se vám ovšem odměnil, příteli? Ne, o tom vůbec nepřemýšlejte. Jsem rád, že jsem vás poznal a že jsem vám mohl udělat radost. To je všecko. Tak nashledanou. Je moment, usmějte se ještě jedno. Zuby! Vážený pane, ještě jsem nepoznal člověka, který by nepotřeboval prohlédnout chrup. Podívejte se, dneska to budete mít bez objednávky, bez čekání. Prosím, račte se, posaďte. Ale pane doktore, tak, já na to nejsem duševně připraven. Jen se posaďte hezky. Pane doktore, ale já... Jistě, že ano. Ale pane doktore... Tak, řekněte a... Aha. A... Je. Ta dolní stolička tam musí ven. Co, pane doktore, já přišel na tu peněženku. Sečte, nebo bych byl nucen vás přikurtovat. Tak, to je totiž ve vašem zájmu. Chápejte, kdybyste mi klepnul do kleštiček, tak byste si mohl případně urazit nosánek. Tak. Pane doktore, já přišel jenom vrátit peněženku. Ano, já jsem vám taky za to nesmírně zavázán, rozumíte? A proto se vám musím revanžovat, tak a hezky, možná, že to bude chviličku bolet. Co
taková... Ale ne tak nahlas, příteli, vždyť ještě netrhá. To jsem zvědav, co budete dělat, až budu trhat doopravdy. Co to děláte? Některý pacient totiž strašně řve. Ale pane doktore, já přišel jenom vrátit peněženku. Ano, já vím, vždyť je to taky v pořádku. Držte se pěkně, hezky, tak. Já se jenom chviličku zapsu, tak. Wahu! Ano, počasí je dneska opravdu hezké. Zabijáku! Jo, trošku to lechtá, že ano? Evence! Ano, já neslyším, to mi řeknete až potom. No, je, no, vidíte, a už je venku. Co pak, vždyť před chvílí jste byl takový řečný a teď jste najednou takový do sebe. Ten už vás bolet nebude. Lahu, kde jste koupil ten diplom? No, pane, já sice chápu, že to trošičku cuknulo. Co? Cuknulo? Můj dědeček byl veterinář, ale tohle by si nedovolil ani k dobytku. Otto Šimánek doslova a do písmene žil svojí prací, které věnoval nejen veškerý svůj čas, ale i zdraví. Vedle herectví svůj charismatický hlas propůjčil mnoha rozhlasovým hrám a pravidelně se věnoval dabingu. A aby toho neměl málo, tak ještě učil pantomimu na Divadelní akademii múzických umění v Praze. Mezi jeho studenty patřil například Petr Čepek. Na to, aby své tělo hlídal, neměl zkrátka čas. V posledních letech života ale jeho nezdravý životní styl, plný spěchu a stresu, se začal ozývat. Jednoho dne, kdy s manželkou Ludmilou kopali kanalizaci na jeho milované chalupě, postihl ho infarkt. A ten nepatřil k těm nejslabším. Jednalo se dokonce o oboustranný těžký infarkt, který se povede přežít jen málo komu. Otto to ale zvládl a po několika týdenní rekonvalescenci se opět vrhnul do práce, jako by se nic z toho, co právě prožil, nestalo. Jeho životní elán nezastavila ani mrtvice, se kterou se dokázal bez následků poprat. Zatímco lékaři mu doporučovali, aby se šetřil, on na jejich slova nedbal. Jediné, v čem vyšel doktorům a své manželce vstříc, bylo to, že přestal kouřit. Tehdy na oko. Ve skutečnosti si krabičku cigaret schovával u sousedů a v okamžiku, kdy dostal chuť na cigaretu, vyrazil zkrátka na krátkou návštěvu. Nakonec se ale jeho zdravotní stav zhoršil natolik, že sám vyhledal lékařskou péči. Bohužel to udělal pozdě. Bylo mu diagnostikováno pokročilé stádium rakoviny střev, se kterým již nebylo možné nic dělat. Z vyšetření ho odvezli rovnou na operační sál, kde se podrobil náročné operaci. Ta ale měla za úkol spíše získat pro herce několik dní, možná týdnu navíc, než ho vyléčit. O vážném stavu Šimánka se dozvěděl jeden z jeho německých fanoušků. Ten okamžitě volal do Prahy, že představiteli své populární filmové postavy domluvil operaci a léčbu v luxusním sanatoriu. K ní ale bohužel již nedošlo. V den, kdy měl herec nasednout do sanitky a nechat se převést za hranice, upadl do kómatu, ze kterého se již neprobral. Po 7 dnech v bezvědomí nakonec zemřel. Psalo se 8. května roku 1992. Otto Šimánek byl pro mnohé lidi hercem jediné role, která mu změnila naprosto život a přinesla mu slávu a nesmrtelnost. On sám na pana Taua vždy vzpomínal s vděkem a radostí. Sám přiznával, že byl rád, že roli dostal až v pozdějším věku, protože by jinak svoji náhlou popularitu možná neunesl.